Hello, bye everyone. Welcome to my channel WAGTV. Don't be afraid. Mám tu pro vás vždyť pár dvě. Odkaz na video, odkaz na hru najdete v popisku videa. Let's get it now. New game. Easy. To. Chceš hrát? Chceš ty hrát? Ty už se bojíš! Ty už se zase bojíš! Jdeme na to. Kde to jsme? Check your sister in her room. Aha. Že bychom došli... Pozdravit... Ségru. Ségru pozdravíme. Aha. Počkejte, jestli tady není klíč. Ono třeba ani není zamčeno, počkej, jsem se nepodíval. Ne? Už brečí, ségra! Tady je sestra! Nebreč, sestro, nebreč! Explorer duper. Mám prohledat to. Tam má žít, no. No. To je obrázek. Můj a sestry. Počkej, tady je... Jo, trezor a tady je číslo. Takže to asi bude k tomu patřit. 12, 11, 89. No. 12, 11, 89. Je to tam. Wow! Mám pistoli, na. Bacha, balónek. Je, ten je krásnej. No. Your mother will never come back. Ha. No. Bacha! Vá, ten je ošklivej! Má tři kočí. Má tři koka. A ten má jedno koko. Spinka! Má spinka! Kam léčí, Tinka? See you soon, yes. No. Jo, ty jsi to odemknul. Jo. Hlavně nevyplácejí všechny náboje. Určitě je budem potřebovat pak. Tady je spinka. Spinka. Tinka spinka, sestřička spinka. Nestřílej. Housa budem hrát, housa. No, ukáž. Je tady dopis. Jo. No jasně. Čači, jo kreče. Mám na jí pejska? Jo kreče. Klíč? Jo. Najdeme klíč. Mi. Počkej. No, tak ukáž, no. Jo, tak ty víš, jak se to hraje, tak hraj. Čáče, balonky.
No i balónky. Jo, jo, nějaký balónky. Jo, jo. Počkej, jo. Zase máme červený. Jo, teď se to otevřelo, jsi měl pravdu. Nejde to, nejde. No, no, no. Nejde, nejde. To nejde. No, co? V lednici? Mám si vzít hamburger? Pizzu? Umej nádobí mám? Toasty? Já už nevím. Vajíčko? Kiko? Jo, počkej, v lednici. Papriku, rajče, mlíko, okůrka. No, to nic mi nepomůže. No, chleba. Nůž. No. Hele, hele, tam se něco blisklo. Tam v rohu, tam. Tam. No. Baterka. Baterka? Bubáči? Bubáci baterka? Jo. Pač, tak jdeme dolů, máme baterku teda. Jo, už vidím. Takže já jdu tudy. Kam jdeš? Ty už se bojíš. Tak až se nebudeš bát, tak přijď. Mám počkat na tebe. Kubo, neboj se. To není tak strašidelný. Jo, mám klíč. Klíč. Tady nahoru. Hele, pokojíček. The office door is closed. I need another way. Co to je? Nejde! No! Nejde! No, ukáž. Tady jsou ještě dveře, no. Jo, jde to. Jo, dobře. To musíš tím klíčem odmontovat tady. Jsou jakoby propojeně propojený ty pokoje, no. Jo, už tam můžeš jít. Jo, to je tátý pokoj. On tam má kulečník. Wow, pucle. Pacha, musíš to složit, ať je to dobrý. Hele, už tam byla devítka, to byla devítka. Tak, nech to, no. Aha. Pětka, to bude pětka. No, už to přejel, ještě. Dobrý. No, dobrý. No. Ještě. No, tu ne. Ještě jednou, tak dobrý, tu vedle, a ještě, no, nech to, tu pod tím, no, dobrý, a nahoře, úplně nahoře, tak, dobrý, a tam tu, vpravo, pod tím otoč, tady tu otoč, tady tu, dobrý, super, 9, 1, 5, 6, tak já to tam namačkám. Kam to má namačka? 9, 1, 5, 6. No, tady jsou náboje. Balonet. Ne! No. Jo, tady je trezor, pacha. Proto ten kód, já jsem si to myslel. Jak to bylo ten kód? No. 9, jo? 1, 5, co? 6? To je ono? No.
To není on. Je to ono. Wow, tam něco je. Tam ký. Ok, tam je ký. Je tam ký, vem ho. To od hlavních dveří, klíč. Jo, máme ho. Musíš, máme home. To find help for Lily. Musíš opustit dům. Nejde. Nejde nám to. A je to zamčený. Musíš ten balónek. Ten balónek musíš zmáčknout. Yes, já jo. Nemám. Balonek máme. Tak jdeme. Cože? Cože? No. Tady dolů. Jdeme zase do sklepa. Musíme projít zase na druhou stranu, že jo? Já to rychle projdu, ať se nebojíš. Už jsem nahoře. Má zmačkal balonek? Chceš se dívat, ne? Oh, ne! Proč na mě? To na mě nefunguje. Ale proč nemám zbraň? Tak tady balonek to je do prčic. Don't see you. Já ho nevidím. No, nechoď sem, teď se nechoď. Ty vole, už jde po mně. No! Jdeš to zkusit? No, kdo to má dělat, já jo. Jsem tady to zmáčil, jsem zase celý projít tam. No, že musím vždycky tady celý to projít. No, tak teď jsem zabloudil. Dobrý, už jsem našel cestu. Tak co, můžu? Já! Jdeš se dívat? Já! Nevrč na mě. A taky na tebe nevrčím. Jdu do toho. To ne. Já jsem mrtvej. Aha. Jo, dobrý jsem selek. Zase dolů. Tudy. Ping, jsem tady zabloudil. No, jsem v kuchyni. Kdyby tady byl nějaký safe, aspoň, ty jo, no. Jak to vymyslíme? Pojď
ale nějaký hezký. Jaký má hezký koči. Tam ne. No! Tak to bylo. Zase se směje. Není tady. Mám ho! Tak jo. Tak už jenom najít cestu ven. Tady, jo. Tam. A jdeme ven, dámy a pánové. Zase o krok dál. Tady už nejsou bubáci. Bubáci. Aha. Teď jsme venku, no. To je open world svět. Hele, auto. Co to? Aha. Mapa. To je mapa města. Jo, máme tam baseballku, tak návím to. No, tak jo. Tak jenom koukej. Máme mu tady mapu. Mapa. Tak. No. Tady mám baseballku. Nějaký náboje. Pasko. Aha. Kam mám teda jít? Možná se nezabloudil. Tady vůbec nikdo není, tady nějaká, se stala nějaká apokalypsa. No. Co to je? Jo, to je, to běží na mě. No! No. Ty sráče. Ty, o co to bylo? Fuj. Tyvo, tam je další. Jde na mě. Tyjo, jsem ho mlátil baseballkou. Ty krása.
jsem se doplnil živo. No jo, ale co mám hledá? Co to je tady? Aký garden party. To tam je další. Hospital. Go to hospital of grandeur. Musím najít nemocnici. Počkej, musím najít nemocnici. To je tady na druhé straně až, tak můžete mít teda, kde já jsem. Ho, kde jsem já? Já tady na té mapě vůbec nejsem, kde? Musím najít hospital, no. No. Okay. Počkej, ne. Okay. Tak jdi, hospital. Bubáči. Jo, bubáci tam jsou. Duj, co to bylo? Dučíko. Já myslel bubáci. Dačíko. No. Čekaj, to vyjde nahoru. Mama! Co je? Co je? No. Buto, ne. To bylo fous, tady jdeme. Já teď jsem na cestě. Počkej, teď jsem na cestě, teď už vím, jo. Musím tady a pojedu doprava. Tady se vydám vpravo. No, další, jo. No, tak to ne, to. Tak to ještě jednou mě napadne a končím. To je auto hasičský. Doufám, že ho žádný nepotkám teda. Čači? Tata? Tata! Čekaj, tady půjdu. Tata? Musím najít nemocnici. Jo. No. Tady nemocnice teda nebude. To nás nepřežil. Tak to bylo těsný teda. Já jsem úplně někde jinde, musím tam rovně a pak to. Musím tady rovně. Na konci ulice. Tam teda bude nějaká křižovatka. Ještě vpravo, no to je uzavřený tady. Jo, tam jsou vrata. Už to vidím. Aha. Co tam máme? Co tam bylo? Kečup? Kečup nám nevadí, kečup. Jdeme dál. No, tak tohle už nepřežiju. Tenhle střed už ne. Musím být opatrný. Já půjdu po chodníku tudy. Po chodníku. Ne, tady to nikam nevede. Ale už tam budu. Už mi chybí jenom kousíček po téhle cestě. No, tak tohle už nepřežiju. Sežral mě. You are dead. Čači? Mám chili. Aha. Takže jdeme tady. Ježiš,
já tam zůstal s těma malýma životama, jo, no tak to už končím. No tak to jsem dít. No a mám jenom furt 6. No tak to už se nikam nedostanu, tak jo. Narupe špatně. Čaro stejná, úplně na druhou stranu. Ty, tam je. Tam jsou dva. Hned dva tam jsou, no tak jak já se tam dostanu? Už mě viděl. Už mě viděl. No, no, no. Čekám, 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 čekám. Tam je další, tyjo, tady jsou další. Tyjo, tady je hodně. To není možné, abych tohle mohl přežít, ale utíkám. Už tam budu, už tam budu, už tam budu, už tam budu, Kuba, už tam budu. Utek jsem jim. No, no, no. Já už dále, že tam neřešili, ale... No, bylo zajímavé, potřebuji nějaké lékárničky najít. Je to close, close. Aha, ta strana byla zase v tak. No, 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 no. Potřebuji nějakou lékárničku. Na tohle nedám. No, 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 no. Bože má. Bibi, já mám malo životu, Bibi. Bibi. Nějakou lékárničku mám. No. A hned jsem si doplnil život a už mám zase málo, že? To vůbec nejde s tou pistolkou. Další lékárna. Dobře, žlety. Armor. Náboje, to je důležité. Tady nic, není tady nic. No! No, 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 nabij, dělej! No nejde, no málo životu, no. To je ten už jde na mě, že jo? S 1% životu. Aha! Mr. Mark, you're going to be. It's
respektuju hospita a recepta. Musím najít nějaký recept, že? To je asi jasný, ale... Já to zkusím. Já mám 61% života. To není úplně špatný. Já zkusím projít rychle sem. Musím ty to plán úplně do zádu. Klíč, mám klíč, mám klíč! Nevím od čeho, ale mám klíč. No, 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 no. Ty bo, to bylo dobrý. Je mrtvý, dobrý, dobrý, mám 50% života. To vypadá hodně dobře. No, to nevypadá dobře. 30% života. To už nevypadá dobře moc, no ale uvidíme. Třeba najdu ještě lékárničku nějakou. Kurňa drá, co to je? Samý náboje. Lékárnička? Je to lékárnička, má lékárničku. 60% života, dobrý. Jdeme dál, jdeme dál. Je to teda opravdu hodně napínavý. Jdeme dál. Jdeme na druhou stranu to prohledá. To jsou záchody, počkej, to jsou záchody. Náboje, náboje. Aha. To jsme ještě nebyli. Byli. Já se to nezavírám, ale. No. Tady něco je. Jo. Mám tu i dopis. Name Stephen Dorsey. Mhm. Aha, něco nám napsal. No tak tady jsme to celý prolezli. Tady taky. Tady jsou záchody. Jo, odsaď mám ten klíč. Jo. Tak kde to teda? Teď tady mám oddělení, já vůbec nevím. A už vůbec nevím, kde jsem. Ale slyším bubáci. Slyším, že by tam mohli být bubáci. Půjdu pomalinku. Ježiš, on se to zastmavilo tady. Dobrý, žádný bubáci tady nejsou. Mám tu jen spoustu nábojů. No, no, no. Ale už dost. Tyva, 30% života, no to ani moc, ale... Kdo to zas to? Armor. No! Ale už dost! Chytni, ty vole! 6% života, no, tak to už je... To je na hovno. Potřebuji lékárničku, lékárničku, dělej. Ne, ty, tady nemá žádnou lékárničku, co to je za nemocnici? Nemocnice bez lékárničky. Ne, to byly náboje. Ne. Všemu budou náboje, když budu mrtvej. Jo. Lékárničku, hned jsem... Za co? Ne, mám lékárničku, dobrý. Ještě aspoň jednu. Prosím. Jo. 66% života. Super. Jo, to vypadá hodně nadějně. No. Čekáme tady, jestli někdo půjde. A
Asi už jde. Neboj se Kubičku, neboj. Táta to zachrání. Nejde nikdo. Malinko tam. Dobrý. No, je to zamčený. A jsem nahranej. Jo, tyhle jsou otevřený. Dobrý, jdu dál. Tam je vůvák vzadu. Proč je všecko zamčený, tady jsou akorát dveře vzadu. Otevírám. Co to tam je? Balónek. Find the hit doctor. Balónek. Nemáme zatím balónkem? A co mám dělat s tím balónkem? Mám ho píchnout? Já ho prasknu, se to bude. Ne, zmáčkal jsem balónek. A všecko je červené. Všecko je červený, počkej, mám jít tudy. Ne, tam bubák s těma kukama. A on má 4 koči. Žlutý koči. Jdu tady rovně. Otevírám dveře, jdu. Učíkám. Exit, jo. May, exit, jo, utíkám, exit, jo, super. March, to nechci, March, September, výborně, jedu dál. Neptun, nechci Neptun, Jupiter, výborně, mám rád Jupitera. Super. Neptun, to by byla poslední planeta, dobrý, jdeme, no, ten je dobrý. Resurrection? Co to má pejt? Exit 3 taky, co stejný dveře? Exit 3. Exit is not near, tak to bude, exit asi tam není, exit is not near. To by mohl být exit is not near. Mám balonek. Zmáčkl jsem ho, vyhrál jsem. Miliatry base. A praskl. Tady nějaký klíč. Key. Mám key. Ještě nějaký dopis. Rest please to post, ach, ano, friends. No, nestřílej. Jseš rád v zase chvíli? Jo. Dáče. Jdu, pryč, tady jsou jediný dveře. Let's get. Nic to není. Ty, jaký bordel tady nechali. Co to je jako to? No nic, ani náboj, ani lékárnička, nic prostě nebude. Jaký sál přímo. Nějaká čekárna, třeba čekárna, to vidím, poznám, to je zadělaný. Počkej, tu jsem přicházel předtím, tak co, odcházím nebo co? Ale kam bych šel? To neukazuje nic.
No, já slyším bubáka. No, a já nemám náboje. No. No tak, já nemám, já nemám. Tata nemá. Tak to nebylo moc dobrý. Tata nemá. No takže budu muset utíkat, čau. Čau, bubáku. No, tady jsem šel asi špatně. Uj, tady nějakou leží. No, bubáku, no. No, bubáku, nech mě, bubáku, ne. Ne, no. Tudy ne. Tudy. No. No, tam ne. No, tudy. Ne, ty taky slepá. Ne, bubáku, ne. Ne, bubáku. No, bubáku, ne, se prostě bude. No. Tak jsem zabloudil teda před bubákem teda, no. Zkusím jít tady rovně. I tak. Čet, nemám kartu. Ne, to jsem asi někam odešel zpátky asi, že jo. Zase se vrátil zpátky. Ale očka, já se zkusím přehodit zbraň. Nejde. Jo, mám jí, dobrý. Proč mi to předtím nešlo? Mám, biju. Ale to je k ničemu, že jo, ta. Počkejte, jsou dveře ven. Možná jsem měl jenom utíct ven. No jo, ale... MZ Dr. Heat. Remove the pain or the well on the heat Dr. Officer, nevím. Mám opravit namalovaný in the wall na něco nazdit heat Dr. Hlavu. Vese něco ty vole. Něco nazdí, ale... Vůbec nevím. To jsem asi dohrál, no. Já se tady už nevím. Čačíče. No zkus to ty. Zkus to ještě ty. Já už teda nevím, to je to. Ty moje, hele, samopal. Wow. No teď to půjde samo. No jo, ale kam mám jít? Já. Čači. No co je? Tak hraj ty. Taky. Mám jít zase zpátky do nemocnice. To tam nebude, ne? To jsem musel. Tam ne, spám zpátky. Jo. Jdem zpátky. No, myslím, že jsem v tom pěkně zamotaný, no. Ale... Tady nic nebude. Ne, já nevím, kam ven. Já nevím. Počkej. Ale ty bubáci.
A nejsou bubáci, jsou hodní páni. Počkej, tady na zemi něco. Joj, buba. Jo, bubáky. Tady nic není. Čačí, jo, koukám. Čačí, musíme ven, čačí, asi. Musím tudy ven, čačí. Bude venku něco čačí. No já už nevím. Počkej, já se podívám na mapu jenom. Já se podívám na mapu, jo. Máme ten Deep Park. Ale tam nic. Jde do Deep Parku. Enemy the heat touch to the officer. Remember the pain on the wall heat of the officer. Nevím kde, ale jakoby. Jsem to projít do toho Deep Parku, já nevím. To nenajdem, no. To bude těžký prostě. Ofice, ale jaký ofice teda, pravdu. Ne, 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 vůbec. Tak co myslíš, Kubičko, máš nějaký nápady? No, no. No, no jsem mrtvej. Tak jo. Dámy a pánové, tak tohle je pro dnešek všecko z dnešního videa. Nevím opravdu kam jít, Kuba taky neví. Pojď se podívat, jak my se tímhle loučíme. No, ahoj. Odkaz nahoru v popisku videa, je to Android hra. Deep Park 2. A u příštího videa, na shledanou.